My jsme si s mamčou tenhle apartman absolutně zamilovali. Ranní kafičko, překrásný výhledy. Vypadá to skoro jako na Bouřku, ale má se to vyčasit. Potom, co jsem měla splněno, jsme s mamčou vyrazili do Národní přírodní rezervace Soos. Jedná se o rozsáhlé rašeniliště a slatiniště. Také zde vyvěrá velké množství minerálních pramenů a čistý oxid uhličitý. Podně vyschlého jezera vede naučná stezka, která dále bude připomínat měsíční krajinu. Této rezervaci se přezdívá český Yellowstone a je evropskou raritou. Jsme na výletě v přírodní rezervaci SOS. Je to SOS? Já to určitě čtu blbě. S-O-O-S? Vyslovujte si to, jak potřebujete. Prostě SOS. Super přírodní omáčka v rezervaci. Teď jsme se byli podívat na císařský pramen, ze kterého jsme pili suprovou vodu. Něco jako Vincentka chuťově. Je to tady moc hezký, užíváme si to nádherné počasí, které každý den máme. Teď ještě procházka, aby jsme splnili i nějaké ty kroky. Tady jim to ale nemůžu asi otrhat, ne? Stojí z kraje, by se dal. Žihla vás zdarma. Nebudu říkat na video, jak jsme fifleny a že se bojíme všech komárů, kteří tady lítají. A různý brouci, zvířata a tak podobně. Medvědi snad ne, ale hada se bojím hodně. Medvědi jsou schovaní. Jsme to zjistili, tak medvědi nebudou, ale prasátko fakt nechceš potkat. Já chci vidět Slavíka Modráčka. Thank you.
jsme trošku doufali, že pojede tady ten malej vláček, jak jsme slyšeli ten zvuk, že už přijíždí, a nevyšlo. Ještě jsme byli v muzeu, když už jsme tu. A teď nás čeká nějakých 6,5 kilometrů zpátky do Františkova lázně. To tady mám docela slušně zabydlený. Všude absolutní bordel, takže s tímhle tím bych měla něco asi udělat. Každopádně už jsem si nakoupila plno dobrot. Čajíčky, ovoce, oplatky, moje rychlovarná konvice, pak je tady jejich konvice. Tak jsem si koupila konvičku na čaj v Lidlu, abych si mohla dělat si plný čaj. Citronovou trávu, mlíko, zásoba proseka, jahutky do proseka, kafe, který mi vůbec nechutná, a v ledničce ještě pár dobrot, sejračky a prosečka. Protože není nic tak skvělého, jako si po večeři nalít hezky skleničku, hashtag Lidl má akci, a vypít si ji na našem krásném balkoně. Tohle mě se prostě vůbec neomrzí. Včera to bylo pěkně záživný. Rozhodla jsem se po večeři, že si udělám ještě takovou rychlou zdravotní procházku 5 kilometrů. Viděla jsem, že hlásí bouřky, ale podle mýho mobilu to mělo začít mezi 9:00 a 10:00 večer. A jelikož já jsem šla po 7:00, tak jsem si říkala, že úplně s přehledem se stíhám vrátit. No a samozřejmě mě to chytlo dost hluboko v parku, tak jakoby spíš lesopark, hodně stromů, a byla jsem tam úplně sama, běžela jsem svůj nejlepší výkon v životě, protože fakt jsem běžela jako o život poslední 2 kilometry, aby jsem se dostala aspoň někde do ukrytu, kde byla střížka u jedné restaurace, a bylo to šílený, fakt jsem měla strach, protože do toho tam byla vichřice, padaly na mě větve. Vidíš, jak to probleskuje? To nejde vůbec na tom videu vidět. Já už se odsaď nikdy nedostanu. Dlouhá je. To byl blbej nápad. No masakr. V celých Františkových lázních vypadl proud, tak jsme byli až do noci bez elektriky a všechny věci mám furt dost promočený, vůbec mi to tady neschne. Ale moc krásná věc, co byla, a to jsem si udělala těch pár záběrů, vlastně když už byl po všem a vylezla jsem ze svého ukrytu,
tak byla překrásná duha. Vypadalo to úplně jako nic, no. Jsem tak nějak milně počítala s tím, že tady bude hrozná zima a chladné počasí. A nevzala jsem si úplně moc letních věcí a mrzí mě, že jsem si nevzala nějaké hezké letní šaty. Tak jsem si dneska koupila šaty. Potom jsem zjistila, že jsou průhledné. Že tam bylo fakt špatné osvětlení a ta spodnička úplně nezakryje celý zadek. Myslím si, že i tak budou docela dobré na plavky někde u moře, kde to asi nevadí. Ale já vážně nechápu, co se mi stalo, protože ty vzory a ty barvy, tak to je na mě docela dost slušný safari. Já teda nosím všechno ideálně černé, maximálně šedé, bílé a hnědé.